10 v očích svých, nohama v noji s hlavou v oblacích. Hudba je založená na srdcích, na vlastním i na cizích, a u ní prolejváme hlavou líh. Čteme ze zvyku nově napsaných a mezi řádky nikdy se nejde vrátit ani o krok zpátky. Nemáme věřit na pohádky, přesto pohádky jsou většina věcí, co nám spou do hlavy. Obavy jsou na místě, dotazy jako hřebík do paty a konec debaty.